30. května se rozezněla hudbou většina měst České republiky. Konala se totiž akce ZUŠ Open, která podněcuje mladé hudebníky a zpěváky k tomu, aby se projevili před publikem a ukázali svůj talent. To se dělo i v Příbrami. Tady festival pod názvem Schoolstock pozval na pódium skupiny ze základních uměleckých škol z příbramského regionu. Hlavním organizátorem byla Základní umělecká škola Příbram, která se nachází na náměstí Tomáše Garrigua Masaryka. Vytvořil se realizační tým ze třech učitelů a mě a rozdělili jsme si, co kdo udělá, takže funguje to bezvadně. Odpolednem provázel sympatický moderátor Tomáš Kůgl. Určitě jsem moderoval párkrát. Většinou jsou to výchovné koncerty s Českou filharmonií pro děti a nějaký mikulášský akce a tak dále. Jako první se před diváky představil žákovský orchestr z Březnice. Forever Greens, swingová kapela s repertoárem převážně ze 40. let. Ti přijeli z Rožmitál pod Třemšínem. Rokově naladěný Steve Zone ze Základní umělecké školy Dobříš. Absolventský Blue Orchestra ze Sedlčan. Dále vystoupily skupiny s Příbrami. Private Space Orchestra a Roofers z organizátorské školy. Festival zakončila tělesa z Základní umělecké školy Antonína Dvořáka. Velice výborná kapela a Ladies and Gentlemen. Událost podpořilo i skvělé slunečné počasí a vše podle organizátorů proběhlo tak, jak mělo. Kapely základních uměleckých škol mají vlastní koncerty a Schoolstock vám dává jedinečnou šanci je vidět pohromadě. Tak se na vás můžeme těšit příště. Anna Praská, KIM TV, Příbram.